Minulý díl neskončil moc překrásně. Odvezli našeho nebo odvezli našeho nejlepšího kamaráda Svena. My jsme tím přišli o lékárničky. No a samozřejmě ocitové pouto mezi Danielsem a za Svenem. Dámy a pánové, vítejte u posledního videa z naší rozpise na hru Call of Duty World War 2. Jo, všechno jednou končí. A zrovna dneska to bude tahle ta parádní hra. Single player se jim povedl na 100%, podle mě to bude bezvadný, už se těším, až tuhle hru bohužel zapíchneme, nebo já jako nechci říct, že se těším, až ji dokončíme, ale až si zase do ní pustíme, ale bohužel už to bude naposled. Co se týče Zasmena, tak já doufám, že se nám ho povede najít. Co jsem vyhledával na internetu, je přes 110, nebo uvedených na internetu, bylo 110 koncentračních táborů. A celkově těch get, nebo prostě míst pro židy, bylo přes 1150. Takže jestli zasmena odvezli do nějaké takové lokace, no pro nás to bude hodně těžké ho najít. Ale tak to uvidíme. Ale myslím si, že spíš to skončí otevřený, jak jsem zmínil v minulém díle. Za prvé bylo by to atmosférický, za druhý by to bylo zajímavý a za třetí bychom si mohli dělat obrázek sami. Uvidíme. Vzhledem k tomu, že další mise je Rýn a vypadá to, že i poslední, protože nemůžu se posunout dál, tak to vypadá hodně špatně. Uvidíme. Já tady budu dál zase nějak rozpitvávat. Zkrátka hold, musíme se vyrovnat s tím, že jsme ztratili Zasmena a posuneme se krapet dál. Dámy a pánové, poslední mise, řeka Rýn. March 1945. With the 9th Armored and the 99th, our mission is to take the bridge of Remagen. We get across, the last German resistance will crumble. I want nothing more than to be with Hazel when our baby arrives. But I gotta convince Pearson to let me back in the fight. I'm doing it to find Zuss, cause he'd do the same for me. If I don't make it home, well, just watch over him, Paul. Oh. What are you doing here? What's it look like? Suicide. Hey, I wouldn't go in there. Pearson's been hitting the sauce. Thanks for the warning. You gotta be fucking kidding me. I'm not giving up on Zussman. Tell it to the chaplain, because I got no room for a second. Who can't follow orders? You weren't following orders when you refused to abandon those boys at Kazarine. What did you just say to me? You heard me. You better leave while you can still walk. Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. Get out! Get out! I'm not going anywhere. I said get out! God damn it! My orders were to fall back. But I just couldn't leave them. I told my men we were gonna hold this pass. Until reinforcements got here. But they never came. They never came. So I guess you're right. I did get my men killed. Now go. Not without my platoon. You think you got some guts, don't you? Try getting the job done day in and day out while your men are dying all around you. Turner would have never given up like Turner this! Turner is dead! Then make that mean something! No sacrifice too great! You don't know anything about sacrifice! How about this? Honorable discharge paper signed by Davis. My ticket home. I could have had everything. A hero's welcome. My girl in my arms. Hell, even a Bronze Star.
but I got one last mission. You must be crazy. Crazy ain't the half of it. All right, fall in. Sergeant? I said fall in, goddammit. If you want in, now's the time. Get the fuck out of my way. I guess the gang's all here. Not all of us. Let's take that bridge and find our boy. Yes, Corporal. If Zussman's alive, he's across that bridge. We just gotta take it first. Right, there she is, the last bridge over the Rhine. We get this convoy across, we're in the heartland. We'll bust them open. Look, it's all or nothing. It's all been leading to this. Oh! Hold tight! All right, on me, come on! Secure the bridge entrance! Yes, Sergeant! Come on! Hey! Don't make me regret giving you a second chance! You know I won't. Let's move. Convoy will provide cover while we push to the bridge! Rozhodně jsem nepochyboval o tom, že by tady to nemohlo být epický, to vůbec. Každopádně taky vím, že tady to nebude vůbec jednoduchý. Ty vole. My jsou na mostech, parchanti jedni němečtí. Tak, tady to je jediný most, který vede teda přes řeku Rýn. Teď jsem nevím, odkud jsem dostal. Ježíš Maria. Tak, máme v ruce karabinu, krafty kace, jsem měl garant? Ne? Hele, může mi někdo vysvětlit, co mě furt zabíjí? Prosím? Tady někdo jí. Co jsi ty? Tebost. Předtím to. Někdo mě tady furt mě zabíjí, ale těžko říct kdo. Tří spal ze šreku asi. Tak já zkusím se jim moc to. Tří spal ze šreka. A tamhle někdo byl nahoře, tam je další. Do prdele. Odhoď to. Nice. To se nám povedlo celkem v pohodě. Doufám, že už někdo další nemá tady nějaký pitomec spal ze šrek, to by nebylo moc příjemný. A já to tady trochu pušnu. Ale ne. Ty vole, tohle to je strašně těžká mise. Jako hej, na závěr museli dát něco těžkého, že jo? A ty mě taky pěkně sereš, kamaráde. Potřebuji jít pomalu, nesmím to nějak moc pušovat. No ty vole. Ono se to nechce řekne, nebo to taky jde nějak moc rychle. To nestíhám. Tady je bar, ne, to ne, to byla karabina, pardon. Tak, já to pomalu tady vezmu za tady toto. Jo, nemáme bar, tak to je fajn. Jo, to je karabina. Ale ne, hoří. Jak se tady vypadá? Berlin, jdeme do Berlína. Jdeme do Berlína. Tyhle, jako, hej, vážně jsem ne, vůbec ani malinko se nepočítal s tím, že by to nebyl epický, protože je to, celá ta série byla úžasná, tak ještě aby tohle nebylo, že? Já to tady, počkej, já si tady něco půjčím, já vám dám zdrát, vy hajzlové, než já se tady pokropíte ze začátku a pak tohle, to ani náhodou, hoší, to ani náhodou. Vystupovat, Daniel si, vystupovat. A vím, že ten Gčko by se z něj radši vzal domů, ale to se hold z fronty brát nesmí. Tak,
Jinak tohleto mě opravdu hrozně baví. Dobře, jdu na to, šéfy. Když to říkáš ty, Pearsone, tak dobře. Tak. Dobrý. Tady vidím MGčko, tak já si ho půjčím s dovolením. Ne, nepůjčím, nedovolí mi to hra. Pojď, ne, já nemám proti tomu nic vůbec. Já bych proti tomu ani nesek. Já s tím nemám žádný problém. Tak, až ty tady bude ty pitomí MGčka, že jo. A tady ještě nikdo. No jasně, zase tam jdu sám. Já ti dám pazišek, ty hajzle. Co je, jestli mi teď se sem někdo vleze? Co to tady vidím, vlečku? Jen tak pro informaci, tebe bych ani za nic jako rukojmího neměl vzít, ty vole, neměl. Dějte se, kolik má těch pásů na sobě, to jsou broky ještě k tomu, ke všemu, hej! Nejsi ještě náhodou SSAček, můj kamaráde? Tak já to podle týhle klasické uniformy nepoznám. Sakryž, jsem málo vzdělaný na to, abych poznal, jestli to je... Ne, tohle je pána Wehrmacht, tohle je pána Wehrmacht. Jdeme dolů, naši, jdeme dolů. Co jsi tady viděl? Dementos. Kann meine Beine nicht bewegen? Amerikaner, ich flehe euch an. Kann meine Beine nicht. Oh! Ztratil moc krve a tím zemřel. Jasný, to je pochopitelný, v pořádku. Celá tahle hra se mi zamlouvá víc, než jsem si myslel. Hodně myslel na ten příběh mezi těmi jednotlivými postavami a dal důraz, aspoň částečný důraz na reálnost. Jo, je realizačná, autentičnost. We gotta stop them. Stiles, what do you got? They're rolling out everything. Just buy some time. We'll handle the charges. All right, I'll lead the way while Daniels and Stiles cover the engineers. Ready? Come on, let's go. You two, defuse the charges below the main structure. Crowds are falling back. Stay low and keep sharp. Your shot, Daniels. Der Sprengstoff ist noch nicht verdrahtet. Halt die an, ist im Auge, verdammt. Open up! Promiň, promiň, Pearsone, znovu si tě obluvám, já jsem tě nechtěl trefit. Rozhodně ne, ale ty vole, ne, hlavně nespadni, já se taky chci pokochat. Oh, ty vole, do prdele, ne. Jsou dobré. Tak, a jdem, tyhle, Pearsone, teď mi trochu překážíš. Jo, to jsem přesně věděl, že tam budou čekat hajzlové. Já jsem to chtěl trochu jakože probnout. Já vím, že použijte volhek. A achievement za Pearsona. Paráda. Já vám dám náckové se schovat. No to ne. On trochu popojel. Asi mu došel benzín nebo co. Těžko říct. To že tady na mě nebouchá, počkejte, to musíte si věřit. Tak asi to, tak asi, já nevím, jako nejsem vzdělaný zase tak moc, aby vidět, zda po výstřelu to bouchne nebo ne. Ale tak, je to výbušnina, tak jsem trochu předpokládal, že ano. To je ten Němci zdrhli, tak to je v ryti. Tohle je v ryti. Oni to nahlásí. A vám dám zdrhat, hoši. Oni se nevzdávají, oni jdou volat posily. Zas tak lehký by nám to neudělali. Ty vole, proč mi tam lezeš? Podařilo se mi zastavit kýblwagen. Do prčic.
je nastartovaný, připravený k odjezdu, ale tenhle ten už nikam nejde. A tam je to další asi, jo. A on dá flying back, ty hajzlové, němečtí. Ty vole, proč to nejde vzít tam tudy? Já vám dám, vole, já vám dám. Prsne, chci volhek. Prsne, chci volhek. You seeing things now? Point him out, so- Targeted smoke! Coming at you! Ty vole, tady to je koseníčko, dám na pár vám řeknu, že jenom z mála her, máte tak dobrý pocit jako z této, když zabijíte nacisty, nebo Němce, nebo jak chcete. Jinak se to nezmínil nikdy, ale mi se hrozně líbí ten detail na té zbrani, že tam je takovejhle, jak to nazvat, medailon. Ale jakoby ono by to bylo hezký, kdyby to nebylo na všech karabinách ze skoupen, co jsou ve hře. Tyvá, to se mi ještě nestalo. Tyjo, tam jsou Němci jedni otravní. Ty spadneš, tyvá, ty jsi neumřel, jo? Máš silného ducha, to ti můžu říct. Ty jsi měl dělat do Waffen SS. Dobré. Všechny je tady sundávy, hajzlové. Všichni si zasloužíte zemřít. Moji nacističtí nepřátelé. Někdo, ať mi nikdo netvrdí, že nikdo z nich, ne, tak to není opoblic, ani náhodou není opoblic. A zase ta cenzura. No tam o tom nákladňáku, chceš ty hajzle, víš, pan si řekám, to se ti střílí, víš, když máš, vole, když jsi v bezpečí a všichni tě kavrou, ty hajzle. Nesnáším Němce, nesnáším tady ty Němce. Moc se snaží vyhrát tu válku. Moc se snaží. Já to musím trochu pušnout dál, nebo tak se v životě neposuneme, hoší. Tak, hodíme jim tam granada, dalšího granada a potom tam dáme. Tyhle hlavně to nebouchne. Ty vole, ne. Hoř. Ty vole, já mu dám palit mě, já nejsem zasmen, ty vole. Ale ne. Moc riskantní. A ještě, a vůbec se to neplatilo. Tyhle granát mám ještě dost. No proč zase jsem si spletl ty dvě klávesy, blbý. Vidím lékárku, vidím. Tyhle, já jsem tam hodil smoke. Je tady ještě nějaká lékárnička? Ne, nebudu to riskovat. No, ale už nejdu. Do prčic říkám, hodil jsem tam smoke. Je průhledej nebo co? Tak. Tyhle, zase tam je ten Fritz. Nesnáším ho. Zabil bych ho dvakrát, klidněji, třikrát, nevadilo by mi to. Nazdár, chceš mi... Díky. Fajn, tak tady to máme hotový. Wow. To, ne. Do prdele. Já nevím, co jsem čekal. Mám taky pocit, že mi dostří dozad, ale tak hej, probu to. Tak, ještě tady nějaký Fritz? Není. Vezmeme si do ruky bar, protože to je nejúčinnější, že ano? Tak, a tady musí někde být ještě nějaká lékárnička, tam je někde víš, tam je určitě někde víš. Nenesáším, když tady mám tu, když tu mám také tu obrazovku, tak to samozřejmě nechá zapnutý.
Já ti dám, že jsem tady, ty hajzle. Ne, nejsem. Já jsem totiž vaše smrt. Ta může přijít kdy chce. A nemusí se někoho doprošovat. Parchanti jedni, nacističtí, němečtí, nebo jak chcete doprošit, to je úplně jedno, hele. Další momentos. Tak, Astrezu lékárničku, protože taky jedinou, že jo, samozřejmě. Potřebuji najít nějakou další. Ať dám ty hajzle. Takhle, o to jde prostřelit, tak to jo, hele. To se moc nepovedlo. A to už bylo trochu lepší. Ještě někdo? No, to bych taky prosil, pánové, to bych taky prosil. Já vám dám, je tady dělat guláš ze mě. Tak, hele, máme další lékárku. Tak, počkáme chvilinku. Ty vole, kde má, kde on, odkud střílí ten zmetek? Tamhle, tamhle, tamhle. Je to prostřelit? Asi jo. To je hajzle, máš takový štěstí, že se minul. Tohle to by se mi vůbec nelíbilo, tohle by se mi vůbec nepáčilo, tak. Další lékárnička, děkuju vám, pardálové, do písek. Ne, to je mementos, paráda. No, tak tyhle myslím, bych chodil mít sebraný všechny mementos. Tak to je dobrý, to se mi líbit. Já se tady ještě chci zkontrolovat, ne, nic dobrý, pořádku. Takže vy si vlastně můžete ty mise spoužit díky těm mementosům. V každý hře, v každý misi jsou tři mementosy. A no a vlastně těch misí vlastně potřebujete 33 mementosů, že? Tak si spočítáte, kolik potřebujete odehrát misí, abyste si vybrali všechny mementosy. Paráda. To je jednoduchá matematika, tak zadle já. We need to capture those AA guns! Daniels, Howard! On me! Move, now! Focus, Brick, spot Let me know their position! You look wrecked! Move! Počkej na mě! Pearsone! Oni ty parchanti mají u sebe brokovnice, do prčic, tyjo, tady to lítá, bouchá, epický to je, nepříjemný tež, tyjo, já se nevyberu. Nen, jasně, ty vole, vylež senácku zrovna, když se dívám úplně jinam, vej ty zmetku, jeden postižený nacistický zmetku. Tyjo, to se paráda tohle z toho, fakt, že jo. Ty vole, tady. Já ti dám znovu mě překvapit, ty vole. Tak on to není úplně volhek do prčic, jak jsem předpokládal. Ty vole. Musíme se dostat k tý Musím se dostat k tý AA ganě. Protiletadlové. Ty vole, já ti dám zmetku. Nikam nepůjdeš, říkám. Ty vole, já tam nic nevidím. Dá, dobré. Mám chvilku nouskoupovat. Protože to se, druhé se zase na 100% dělo. Tak. Ty vylez. Já ti dám ty, hajzle. Jo, už jdu. What the fuck, jak se to otočilo rychle. A jdeme na to. Musíme zničit pár štuk. Tyjo, to je po másle, pohora. Není to pohora? No ale tyjo, si zatočím, to je vrti. Tady do mě pouští bombičku. Tyjo, kolik tady ještě bude? No tak, tyhle. Snaž se všechny sundat, Danielsi. Ty přece seš nejlepší, už nejlépe řídit. Nejlépe střílet. Ty jsi nejlepší voják. Jo, díky, že nás chválíš, tak. Samozřejmě to je vtip, on by nás nepochválil nikdy, prostě nikdy. Nice, Daniels! Left!
nesmí se to. Už jdu. Dobrý, tak hraně samo. Ty vám musím střet trochu jeho toka, protože tady to je prostě tak hrozně nepřesný. Jo, tady všechno bouchá. Já říkal, že není strach o epičnost, ale hele, Sherbens. Hle, jdu za váma, hoši. No, tam mají ježky, hajzlové, ne, nemají. To nejsou ježci. Ne, tady jsou ještě je to jenom ostatní drát. Musíme se dodekrovat všechny ty pitomí hnusný pan ze Šreky, který mi tak strašně moc ser. The bridge is ours. Corporal Howard. I believe I owe you an apology. You owe me a hell of a lot more than that. Come on through. Just made history, fellas. First across the run. What you looking at, Fritz? There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. But I guess you know what to do with Davis's orders. Copy that, Sergeant. All right. Proud our platoon held the first bridgehead on the Rhine. Now our convoy's rolling into the heart of Germany. They say war's as good as won. Not to me. Not while Zuss is out there. After leaving the bridge on our mission east, we searched camps along the way. I thought I knew what cruelty was. I didn't know anything. But one thing's for certain. What I saw will stay with me forever. Survivors said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east. All I could do was hope he somehow made it. Last one. This looks more like a labor camp. Come on. I get the feeling it's deserted. It's still burning. They must have just left. There's a barracks over there. Daniels. You and Stiles check it out. Aiello, with me. They wanted to hide whatever happened here. Take out your camera. The world's gotta know. They had them living worse than animals. From the looks of it, they were beaten, starved, and worked to the bone.
Over here. The Nazis had murdered our boys in cold blood, and no fire in hell could burn away the stain. I'm guessing they made an example out of them. They'd slaughtered the weakest, anyone that was slowing them down. Daniels, over here. Daniels. Daniels, you gotta see this. The tracks lead to the fields. That's where they must have marched them. Then that's where we're going. I wouldn't get your hopes up, Corporal. I made a promise to Zussman. We'll find him. I just can't guarantee we'll find him alive. Sergeant, I'll take point. Zussman! Hank! Red, take the shot! Everything's coming full circle. All I've done, all I wish I'd done. It's like my whole life is leading to this moment. We need to head home, baby brother. You died right there in the snow. All because I couldn't. Damn it. I'm coming, Zussman. You're not gonna die, brother. Not now. Not today. Looked out for me, Paul, and I reckon you did today, because there's only one thing that keeps you going on that long march, and that's having your brothers beside you. When history called, you answered. From all walks of life, you came to defend peace and freedom. I thank you, and the world thanks you. Wherever your path takes you, know this. You will always be amongst a brotherhood of heroes. Well, this is it, fellas. Zussman wanted you to have it. And yeah, you'll need it more than me. You got a kiddo now. Thanks for the vote of confidence. Yeah, you'll be fine. Gentlemen. Queens! Your prodigal son returns! You're gonna be okay? Gotta say bye to Zussman. Sarge? Going home, Sergeant? I am home. What about you? You gonna re-up? I've been away from Texas for a long time. You take care of Farm Boy. I will. When my son asks what I did, I'll tell him I fought with the first. And that crazy bastard Pearson. Crazy ain't the half of it. If you're ever in Chicago, I'll get there. Oh, you know, maybe I'll surprise you in Longview first. You're welcome anytime.
You know, when they captured us, it wasn't just our freedom that they took. Even though we were together, and we were alone, looking for any way to survive. But you could have gone home a hero. Why'd you come back? I saw that life. Just couldn't live it. To the end. To the end. The dream was different last night. This time we made it home, together. I can still hear the wolves paw. Sometimes I still see them coming. But you showed me how to fight them. So this belongs to you. Because the sacrifice you made taught me that a hero will risk it all to save his brother. And you'll always be both to me. To the end. Musím uznat, že tohle Call of Duty nemělo skoro žádnou chybu. Rozhodně se to povedlo. Jako... paráda. Jako reálné charaktery to bude dali správnou, dobrou prostě atmosféru. Řekl třeba takovýho Daniel se hrál Brad Zimmerman. Zimmerman. Jako, jo. Ale asi největší otázkou, jo, pro některý, je asi kdo hrál Pierce, že ano. To abyste měli skoro všichni znát, vzhledem k tomu, že pro mě takový nejznámější herec, už jen kvůli tomu, že se proslavil hlavně v Transformerech. Je to Josh Duhamel, nebo jak se čte. A tento člověk je prostě, je to, jako ten do toho dal všechno. Bohužel, takový zásadní charakter, který zemřel, byl samozřejmě Turner, že jo? Což už nikdo nevrátí, protože se stalo. Hrál ho Jeffrey Pierce a musím uznat, že prostě ty charaktery něco do sebe, no. Nebylo to prostě, jsem charakter, chodím si tady jak chci, hej. Ne, tak to prostě nebylo. Když opomenu Call of Duty jedničku, její DLCčku a Call of Duty dvojku, za mě to bylo nejlepší Call of Duty od Call of Duty dvojky. Vůbec mi nevadí absence východní fronty. Už jen z toho důvodu, že by tady ta, jak to nazvat, no zkrátka by tady to přišlo zajímavější než nějaký Rusové. Já to řeknu úplně upřímně. Amici jsou mi mnohem sympatičtější než Sověti, kteří nabíhávají do kulometů. Jasně, nejde o to, jak a co, pro, jakoby jakou mě taktiku. Mě spíš jde o to, jak se chovali, jasný? Oni... Němci, jasně Wehrmacht, znáte všichni, ne? Já jsem se teda taky docela navstekal, ale byli to jen lidi. Tím pádem, co dělali Amici? Amici dělali zajatce. Co dělali Rusové? Postříleli zajatce. Proč ne?
Já moc Sověty moc, jakože nějak moc nemusím, hlavně když dezertovali vojáci, tak je postříli vlastní. Jaký rozdíl mezi tím, že když zemřou na bojišti, anebo ve vlastních řadách, nebo jak to nazvat. Prostě to je prostě krutý. Je jako parádní příběh, parádní zasazení. Vybral si Call of Duty s hodně dobrou, jak to nazvat, Ježíš Kriste, jak to nazvat, prostě předlohu, bylo to parádní. Za prvý, nádherné audio, fakt parádně se to poslouchalo, nevím, za zvuky zbraní byly reální, to nemůžu posoudit, ale prostě rozhodně se to poslouchalo velmi dobře, rozhodně to vypadalo velmi dobře a hrálo se to velmi dobře. Takže prostě po grafické stránce nádhera, herní, nebo prostě jak to nazvat to prčic, ovládání, střílení a takyhle věci, tak bylo úplně fakt super. Ale co mě štve, tak byl ten tank a letadlo, to se řídilo hrozně špatně. No a když už tady ty vozidla jsou, tak je mohli dát i do multiplayeru, nemyslíte? Kdyby dělali Call of Duty takovýhle single, jako multiplayerovky, byla by to paráda, kdyby udělali jednu velkou mapu s vozidlama, s tankama, letadlama, byla by to úplně fajn. Jo, tak to no, příběh byl také parádní, zemře jde charakter zásadní, pak nám unesli Zasmina, ten to naštěstí v koncentračních táborech přežil, v koncentračním táboru. Je to zvláštní. Většinou moc lidí nepřežilo a navíc Němci na konci války je skoro všechny postříleli, aby zakryli stopy a všechny filmové pásky a podobné věci, dokumenty prostě spálili a vymazali ze světa. Cením si toho, že do tady toho žánru, nebo ne žánru, ale přímo jakoby do tady toho zasazení Call of Duty šlo po dlouhé době a myslím si, že se návrat fakt povedl. O hodně lepší, než kdyby šel tu východní frontu. Brothers in Arms, ne? Fakt paráda, musím uznat, že to byla paráda. Prostě hollywoodský film v herním, jak to nazváte, proč je, prostě nám, proto žádný významy. Jsem nevzdělanej, no, já to vím. Ne, prostě mi nic nenapadá, jak to v něčem řevnat. Je to prostě hollywoodský film, který hrajete a dohrajete si to sami, no. Nevím, co k tomu víc říct, nevím. Prostě nádherný příběh, fakt parádní atmosféra. Připomínalo mi to druhou světovou válku, vypadalo to jako druhá světová válka a to je asi nejpodstatnější. Prostě Call of Duty, jo, vrátilo se zpátky. Jenže z čeho mám asi největší strach, že oni teď vydají prostě Call of Duty World War 2. A minimálně na 4 další roky máme smůlu. Myslím si to, samozřejmě, myslím si to. Ale myslím si, že další minimálně 4 roky máme smůlu v tom, že budou se vycházet futuristický Call of Duty. Já s tím nemám problém, akorát nepočítejte s tím, že si je budu teď kupovat, to rozhodně ne. Mě to nějak moc neláká, mě spíš se sedne ta druhá válečná akce. Pěkné zasazení, nádherně zpracováno. A to je asi tak všechno, co k tomu asi už řeknu. Rozhodně pokud se ptáte, zase tato hra vyplatí, za mě ano. Má to i zombie mod a multiplayer, každopádně už to není tak dobrý jako ten single player. Musím uznat, že to byla jízda. No nic, já už tady nic asi neobkecám. Takže já doufám, že se vám ta série líbila, pokud ano, tak zanechte samozřejmě lajky, komentáře a video sdílejte, že jo. To je jasný, můžete sdělit třeba i celou tu sérii a já se s váma loučím. Licensed Music. Zajímavě. Zkrátka se to vážně povedlo. Vším se to povedlo, prostě ta atmosféra, audio, charaktery. Nádhera. Ale jakož tam končí titulky, tak já ukončím i tohle video. Pokud bude další Call of Duty druhoválečné, jdu do toho a vy se můžete těšit na další můj let's play. Rozhodně nemůžu dát už pokračování, vzhledem k tomu, že tady ta hra byla jakoby dohraná. Možná by mohl doplnit akorát, co bylo mezi tím. Uvidíme, no, uvidíme, jak to napadne.
Uvidíme, no. Třeba se do toho ještě vrátí, ale spíš si myslím, že teď zase vyplodí nějaký Advanced Warfare 2 nebo něco takového. Uvidíme. Nebudu předbíhat. Rozhodně nebudu předbíhat. Jasný. Tak, máme achievement. Paráda. Dobrý, heroik. Máme 2 ze 2. Momentos máme taky 33. Aha. A tady nám to už přečte. Nevadí. Takže máme celkově dohranou hru. No tak, to je fajn, ne? Super. No, jako rozhodně to bylo lepší než Battlefield 1, to vám můžu říct na 100%. Pokud přemýšlíte, jestli si koupíte Battlefield 1, tak už asi máte, jako vy, to vám rovnou řeknu, že ne, Battlefield 1 rozhodně ne. Tam máte ten příběh ani ne na 4 hodinky, tam nevystačí, to ne, to ne. Je to smutný, to bylo tragický. Já to nebudu obkecávat, tohleto Call of Duty bylo jednoznačně nejlepší za spousty let, od Call of Duty 2 nejlepší Call of Duty, co vyšlo. Já se s váma loučím, mějte se krásně, přeji vám příjemný zbytek této série, zatím zdar a uvidíme se u jiné série. Mějte se krásně a zatím ahoj.